Ahoj, já své vlasy darovala už v roce 2021 a po necelých 2 letech jdu do toho znovu. Tentokrát budu pomáhat 16-leté Barunce z Brna. Proto prosím, jestli i ty máš alespoň 30 cm dlouhé vlasy, přijď za námi na zimní stadion Ivana Hlinky 17. února a nech se tak ostříhat od profesionálních kadeřic. Já tam budu. Ahoj, zdravím všechny fanoušky Verly. Blíží se vlasový zápas a já už jdu po druhé darovat své vlasy na dobrou věc. Tentokrát chci pomoci mladé Barče, která trpí zákeřnou nemocí. Pojďte se mnou pomoci a darujte své 30 cm nebarvené vlasy. Díky.